Dobrý den, milí přátelé. Chtěl bych vám dnes sdělit o aktuální situaci 4 kurdských měst, které jsou bombardovány ze strany Turecka, ze strany tureckých bezpečnostních sil, to znamená i ze strany turecké armády již 3. měsíce. To jsou města Ahmet, které je neoficiálním městem, hlavním městem Kurdistánu, pak je tam město Farkin, které je moje rodné město a které patří k nejstarším městům vůbec ve středním východě. Pak je tam kulturní hlavní město Kurdu, Džizire, a pak je tam hraniční město Slopy. Turecko, které je členem Severoatlantského paktu, používá proti svým vlastním občanům svou armádu, zbraně, která pochází z ostatních zemí Severoatlantského paktu, a ničí veškeré bohatství těchto historických měst. A to vše se děje před očima civilizovaného světa. 3 z těch 4 měst jsou kompletně téměř zničeny a téměř 160 tisíc lidí. To znamená, občané, obyvatele těchto měst museli opustit svoje města. Ty města jsou mrtvé dnes, zbývá jenom Ahmet, aby turecká armáda dokončila svou operaci. Dokončit svou operaci znamená zabít další civilisté a zničit další historické památky, dědictví našich předků. A to vše se odehrává před očima civilizovaného světa. A tam já vidím tu tragédii, že nikdo neřekne Turecko, už stop, už vám nedovolíme, abyste pokračovali v té zrůdnosti. A to je na nás, na civilizované lidi, abychom tlačili na svoje vlády, aby zase oni tlačili na Turecko, aby tenhle ten masakr, tahle ta genocida konečně přestala. Děkuji vám.